Objevte kouzlo bydlení v rezidenčním projektu Zelené město, který byl příjemně usazen v těsné blízkosti vrchu Třešňovka. Benefitem bytu 3KK je především jeho rozloha a možnosti, které vám díky umístění v projektu přinese. Detaily o vašem novém domově najdete na webu fkr.cz/Učňovská. Tramvajová i autobusová zastávka je pouhé 4 minuty od domu, včetně snadné dostupnosti nákupního centra. Fajn možností je i využití elektrodobíjecí stanice. Lokalita nabízí nespočet míst k procházce s chlupatým mazlíčkem, ale také sportovní vyžití pro celou rodinu. A zapomenout nemůžeme ani na velké hřiště pro ty nejmenší. Byt svou dispozicí nabízí slušnou porci úložných prostor, příjemnou barevnou kombinaci, kvalitní dřevěné podlahy, několik vstupů na zahradu, fandové gastronomie ocení velkou kuchyni s řadou vestavných spotřebičů, kvalitní pracovní desku, moderní koupelnu, samostatnou komoru pro pračku a sušičku a také druhou toaletu. Obývací pokoj je šikovně orientován a nabízí perfektní propojení se zahradou, na které si užije zábavu celá rodina. O klidný spánek a pohodové klima se postarají předokenní žaluzie. Byt je zabezpečen kvalitními vstupními dveřmi a alarmem a také kamerovým systémem v budově, včetně videozvonku. Budova vlastníkům nabízí místnost na kolách kočárky a také bezbariérový vstup. Součástí nabídky k bytu je sklep a parkovací stání v přízemí budovy. Těšit se na vás budu osobně na prohlídce vašeho nového bytu.